Zdá se, že nám přichází do módy patriotismus, což je teda jako bizár, a to hlavně proto, že z levice. Prosím vás, levice konečně pochopila, tedy britská, že patriotismus není nic ošklivého, není to nacionalismus, nemusí se pojít s rasismem a dalšími, ale je to prostě to, že máte rádi svoji vlast. No tak buď je to takhle, buď je to pravda, anebo to není pravda a je to tady znát. Snaha přetáhnout konzervativní straně její voliče, což řekněme si na rovinu nebude úplně zase až tak těžký úkol, protože a jelikož konzervativní voliče jsou strašně, strašně naštvaný na svoji stranu. Pojďme se podívat, co a jak. Takže máme tady konzervativní stranu a Labour Party. Konzervativci jsou pravičáci, Labour Party je levice. No a pak tady máme ještě Reform Party samozřejmě, která teď taky hodně stahuje konzervativní povětšinou pravicové voliče. To je bývalá Brexit Party, ta, která v podstatě vzala bank při posledních, skutečně posledních volbách do Evropského parlamentu. Mimochodem držím palce, aby Česko také naposledy volilo do Evropského parlamentu, skutečně naposledy. Kéž by to tak bylo, kdyby tyhle černové volby byly poslední, víte? No, i když na druhou stranu možná bych to neměla říkat, protože pak už se úplně zakážou volby, Evropská unie už bude úplně nevolená, ani ten trošku cirkus, co je v Evropském parlamentu. Cirkus tomu říkám jako, že se to díky Evropskému parlamentu se snaží Evropská unie tvářit, že je jaksi demokracií, takže aby nemusela zbytečně maskovat to, že ve skutečnosti všechno řídí Evropská komise. Ta komise a dělá to takovým trošku diktátorským způsobem prapodivným, tak si teda hrajeme na tu demokracii a děláme teda ty volby do toho Evropského parlamentu. No budiš, OK, tak ty měli Britové naposled, jo. A samozřejmě díky Evropské unii, aby Evropská unie držela pospolitě, tak je nutné říkat EE, patriotismus je EE, protože nejlepší je, když vy se vzdáte všech svých práv, budete mít jenom povinnosti, už ani vlastně si nebudete tady ty vaše lídry volit, nebo nějaký ty šašky si tam vždycky navolte. Takový ty, který opravdu nějak chtějí něco s tou zemí udělat, ty ne, prosím vás, to jsou populisti, extremisti, fuj, blablé, ještě ten patriotismus, prosím vás. Přece nebudete mít rádi místo, kde bydlete. Bydlíte, vy musíte mít rádi tady Brusel. Brusel, to je kolébka všeho. A nejenom ještě jako ten Brusel, to ještě představte si, že lidi v Bruselu by měli rádi Brusel, ty normální, co tam bydlí, ne takový ty přistěhovalci, co se snaží řídit Evropu. Ale no, vy musíte mít rádi tam Uršulu a takhle, všechny tyhle sty, ne? Mimochodem nejvtipnější je, jak Ursula von der Leyen a ostatní pořád říkají, pojďte mladí, mladí jsou budoucnost Evropy, ale když se podíváte, jak si kolik je Uršule, kolik je průměr evropským komisařům a tak dál, tak je zvláštní, že Evropská komise, víte, je to taková, trošku mám pocit, jako by dělali nějaký jako fake, jako by dělali mladým lidem gaslighting, protože Evropská unie, Evropská komise pořád razí heslo jako mládí vpřed. Ale ve skutečnosti je to jenom proto, že oni ví, že mladí lidé jsou jediní, které ještě oni můžou zblbnout, aby je volili, protože ty starší lidé už prostě zjistili, co jsou zač, že jo, a už je prostě nevolej, už mají všeho plné zuby s Evropskou unií. A to napříč zeměmi. To, že to nemáte ve zpravodajských médiích, toho si vůbec nevšímejte. Jsou prostě věci. Podívejte se, co je spirála mlčení, někdy se vám tomu také budeme věnovat. Funguje velmi často, fungovala vždycky a je to jedna z prvních věcí, o které se učíte, když studujete žurnalistiku nebo mediální studia v rámci masmédií. A to samozřejmě funguje a léta, jako desítky, možná i bych řekla stovky let. Takže pojďme se k tomu vrátit. Čili to, že neslyšíte to, co se doopravdy děje o dalších zemích, to neznamená prostě ty nálady, které jsou v Česku vůči Evropské unii, věřte, že jsou i v jiných zemích. Tak. Takže to jsme si vyjasnili. Evropská unie se tváří, že je tady pro mladé, protože ví, že tedy snaží se získat tyto voliče. Co je ale velmi zajímavé, je, že Ursula von der Leyen tam sedí, ta babička tam někde tam s prominutím a pořád říká mládí před, ale že by svoji židličku taky dala někomu mladému, to ne, že naopak ještě chce znova. Takže asi to není úplně o mládí před. A viděli jste někdy Christine Lagarde? To je ale mladice, že? Já jsem nejdřív myslela, že je 80 let, pak jsem zjistila, že je trošku méně. Vždycky, když mluví, tak vždycky se bojím, že řeknu to jeden vtip. Když jsem slavila svoje 30. narozeniny, tak moje sestra, která je o mnoho let mladší, nebudu říkat tady kolik, ale o mnoho let, tak tam tak jako seděla, koukala na mě a já říkám, co pak, možná koukáš? A ona říkala, no,
Čekám, kdy umřeš. Už jsi strašně stará. No, tak nevím, proč se mi to vždycky vybaví, tahle scénka, když vidím, jak si paní Lagarde. Ne, že bych neměla úctu ke stáří, chraň Bůh, navíc, jako jak člověku přibývají ty křížky a ruky, tak má větší úctu ke stáří, než by měl mít, protože ví, že už ho to taky brzo čeká. Takže tohle to není vůbec nic, naopak. Ale co mě fascinuje, je právě, já chci upozornit na ten gaslighting, který Evropská unie dělá. Co je gaslighting, si určitě nastudujte. Je to odporná metoda, která se snaží vnutit obětem, což oběti jsou každý, komu se snažíte vnutit nějakou myšlenku, že je všechno jinak, než ona zažívá, myslí si a než je skutečně autentické. No a tyhle ty lidi, jako Uršula, Kristýna a takhle, oni se tváří, jak je to všechno má být pro mladé, ale když se na ně podíváte, tak víte, že to je blbost, že jo. Že, protože vy se musíte dívat, vždycky se říká, dívej se na to, co lidé dělají, ne na to, co říkají. Jo, to je jako s Vítkem Rakušanem, taky pořád něco mele, že je to všechno v pořádku, že migrační kvóty, jako prostě, že je úplně všechno v cajku, že jako nic a že je to všechno úplně jinak, dokonce než mu už říkají jeho koaliční partneři. Prostě klasický gaslighting a tak, co používají manipulátoři a lidé, kteří mají, jsou to typické metody, které používají lidé s poruchou osobnosti, různí psychopaté a tak. A tyto metody jsou velmi často používány v politice. Jako používají je všichni, skoro všichni, velmi mnoho politiků. Ovšem, když jsou věci až úplně evidentní, tak většina normálních politiků se aspoň trošku zalekne, trošku postoupí dozadu, řekne jo, trošku jsem se unáhlila, nějak se to snaží aspoň zahrát do autu. Ale ty největší lidi, kteří se opravdu osvojili metody těch největších psychopatů a manipulátorů, tak ti ani... Ti neustoupí a neumlouví se, ani když už je úplně zřejmé, že udělali chybu a že lhali naprosto prostě a hnusně a manipulovali hlavně, co ještě kdyby lhali, ale manipulovat s pravdou, tvrzení. Když někdo lže, tak vám jakoby jenom lže, ale když manipuluje, dělá gaslighting, tak to znamená, že nejenže lže, ale že ještě vás přesvědčuje, že to, co vy říkáte, není pravda a z vás dělá lháře a nějakého zmatence. A to je úplně to nejhorší. To je ještě horší než obyčejný normální lhaní. Takže abych se vrátila k patriotismu. Tady v Británii. Takže poté, co Unie se snaží potírat patriotismus, přičemž já si velmi vzpomínám, protože já jsem skutečně byla, sypu si teď popel na hlavu, nedá se nic dělat, ale opravdu před těma 20 lety blíží se nám výročí, které 20 leté unijní, které musím říct, že je pro mě teda těžké, protože já jsem před těma 20 lety byla nadšenec unijní, taky takový eurohujer, ale ne zas až takový, já jsem si fakt myslela, že ten západ je opravdu skvělý. Ovšem, takže jsem se ho jala prozkoumávat, no a za těch 20 let, co jsem ho prozkoumávala, skončila jsem v Británii, tak jsem zjistila, že západ má velké mezery a zjistila jsem, že Evropská unie myšlenka byla sice dobrá a hezká, ale to provedení, ta exekutiva je naprosto tristní a vůbec neodpovídá původní panevropanské myšlence. To je slušné, normální, kterou měli ti dobří lidé. Ale prostě se toho chopili darebáci a udělali z toho to, co je. Řekněme si to na rovinu. A tenkrát si vzpomínám, že Evropská unie vlastně velmi říkala, zdůrazňovala, ano, všichni budeme pod jednou střechou, všichni takové ejkumene nebo něco, protože hodně církví se zapojovalo totiž do toho sjednocování Evropy, protože to pro ně také bylo mnohem výhodné, co si budeme povídat. Všimněte si jenom, kolik církví a církevních charit pobírá různé granty Evropské unie, kdyby se odešlo z unie, tak oni jsou v podstatě na mydlení. I proto ta velká lojalita církve k Evropské unii. Ale to je jakoby jiná věc. Tím prosím vás nechci nehodnocovat práci charity a spoustu velmi dobré práce, kterou často ti lidé v nich odvádějí. To je ještě jako jiná story, ale jiná story je opravdu plynutí peněz kolem církví, co dělají a tak, speciálně teda v Česku. Ale pojďme dál, to je ještě jiná kapitola. Vzpomínám si, že tenkrát se právě říkalo, strašně se zdůrazňovalo, buď budeme všichni Evropané, ale každý vlastně od někud pocházíme a ta krása Evropy je ta diverzita, rozmanitost. Ale ta rozmanitost měla být v rámci národů Evropy, to, že prostě my jsme všichni prostě pod jednou střechou, ale jsme různí a držíme si různé tradice a přece na ně můžeme být pyšní. A tohle se nějakým způsobem potom začalo tak nějak vytrácet potichu. A sice to tam jakoby někde zůstává, aby to neznělo tak blbě, ale v podstatě dneska, když naznačíte nějaký patriotismus, tak jste vysmívaní, ušklebný. A to, že máte rádi svoji zemi, no jako jo, dobře, ale ta unie musí být první. Vy musíte mít hlavně rádi tu unii, jo? Prostě to je ono.
A to je přece to, co se z toho stalo, to je velmi špatné. A vlastně a stalo se z toho to, že v podstatě se dá říct, že 80% ze zákonů, které jsou v unijních zemích přijímány, tak mají nějakým způsobem unijní základ nebo jsou součástí toho direktivy z Evropské unie, směrnice a podobně, které jsme se zavázali i my samozřejmě všichni respektovat. Nicméně to začalo v podstatě, to už pak nejste samostatný stát, když 80% v podstatě vaší agendy je od někud nařizováno. A ten poměr by měl být spíš obrácený. Jo, nějakých 20% mezinárodních smluv a dohod, ano, v pořádku. Nejsme ostrov sám pro sebe, nežijeme sami pro sebe, máme naše sousedy. Měli bychom dobře vycházet s Němcema, s Polákama, Rakušanama. Ne vždycky to je snadný, že jo, se Slovákama samozřejmě. A s dalšíma, prostě to je přece hezky, když vycházíte dobře s těma ostatníma zeměma. Ale ta unie nakonec nás nutí k tomu, že nás rozděluje. Podívejte se, jakoby jenom jak Vyšegrádskou čtyřku se snaží zničit. Pro boha, proč? Teď jako, co je na tom špatného? To je naopak, no, nebudu se do tohohle toho teď v tuhle chvíli pouštět. Vrátím se do Británie. Tady teda řekněme si, Keir Starmer, vůdce Labour Party, začal tvrdit, že je patriot a jak je patriotismus hezký. Prostě ho začal opěvovat. No, takže Labour Party, nejsilnější levicová strana, v tuhle chvíli nejsilnější opoziční, ale s velkou pravděpodobností bude prostě vládnout, teď prostě berou bank, už je to skoro jasné. A on ještě si chce udržet voliče, protože oni mají trošičku problém, že jim některý ty hodně levicový voliče, protože tady ty strany jsou tak, že máte Labour Party a konzervativci a oni mají jako hodně velký spektrum, od těch trošku radikálnější po ty konzervativnější, který už tak jako koukají po jiných stranách. Jo? A teď se k tomu, a ta Labour Party má velký problém v tom, že jí lidi utíkají trošku do Workers Party, která v tuhle chvíli ještě poměrně slabá, vznikla v tom roce 2019. A ta je ale daleko víc svázaná například s propalestinskými smýšlejícími lidmi. George Galloway byl například za ní vlastně zvolený. A je tam, ale zároveň tihle lidé, zkusme se teďko trošku jakoby od, budu to říkat neutrálně, jo, bez prostě nějakých, nebudu teď řešit Izrael-Palestina, konflikt a věci kolem toho, ale tyhle lidé se od té Labour Party vlastně začínají distancovat, jo. A ono to ona ta Labour Party mohla mít trošku větší, jako už mohla mít více lidí, ale ono to přerušil ten covid, který přišel, jo. Takže a taky taková únava už z té předtím čtyřleté bitvy o Británii a tak, jo. Protože ta Workers Party vznikla po té, co Labour Party dostala opravdu jakoby na prdel v roce 2019 v prosinci, ohledně toho, že konzervativci opravdu vyhráli bank a potvrdili si, v podstatě v úvozovkách se tomu říkalo třetí referendum potvrzující o Brexitu. Takže to jsem říkala ještě v minulém videu. Takže Keir Starmer, šéf levice, prostě vidí trošku, že má přece jen úbytek. On není zatím úplně nějak velký, protože lidé většinou nechtějí úplně na ty okraje, ale už tam jakoby je a může docela speciálně na severu, kde je třeba hodně muslimských komunit a tak, a těm se třeba nelíbí už jakoby ta středová politika Labour Party. Navíc Labour Party podporuje, navíc Keir Starmer je na straně Izraele a v podstatě a i na straně Ukrajiny. A víceméně už několikrát řekl, deklamoval, že pokud bude zvolený, že bude víceméně pokračovat v nastolené politice vůči oběma zemím, konfliktům a v rámci toho. On teda je opatrný, hodně balancuje, protože právě v té jeho straně celkově je spíš snaha o to ty konflikty zastavit a už nikde se do ničeho nezapojovat. Takže on musí balancovat, čili se předpokládá, že bude opatrnější, čili Británie pravděpodobně zůstane na těch pozicích, které teď má, ale bude trošku opatrnější, než nebude tak žhavá do toho jako pravice, což se většinou na to hodně ptáte, tak to vidím. Keir Starmer se snaží zároveň získat pravicové voliče a to je ten důvod. Jo? To je důvod, proč on citoval Margaret Thatcher, což prostě normální levičák nedělá. Ty naštvané voliče konzervativců není těžké teď přetáhnout, protože oni hledají jenom s nějakou středovou stranu, protože, jak jsem říkala, tam je nějaká část voličů, který nejsou úplně jako konzervativně pravicoví, ale spíše volili buď třeba kvůli Brexitu z nějakých důvodů jiných, tak vlastně oni si je chtějí přetáhnout, protože další ty pravicoví konzervativní tým zase bere Reform Party, které utíkají bývalá Brexit Party.
Takže Keir Starmer zjistil, že vlastně spousta, čím dál více lidí začíná chtít ten patriotismus, což je zajímavé, protože si začíná uvědomovat, že už vlastně ono se to pojí i s těma konfliktama, protože lidé pak říkají, no dobře, tak podporujeme Izrael, no tak jsme pomohli nějak Ukrajině, dobře, tak nás strašíte pořád tím, že Rusko po nás půjde, ono by po nás asi nešlo, kdyby jsme do toho tak nerejpali, no ale budiš. A tak už jako, heleďte se jako pěkný, ale pojďme už se jako, už tady máme svý problémy, jo, jako máme Energy Cup, máme 250 liber, což znamená, že jakoby vy nezaplatíte za energie víc než 250 liber za měsíc, což za vás zaplatí víc vláda. Jenomže pro spoustu lidí to není moc jakoby uklidňující, protože dřív platili třeba za elektřinu 40 liber třeba za celý dům, nebo 50 liber, a teď najednou už vlastně v roce 2022 jim to stouplo na dvojnásobek, 80 liber, a už to někteří, 80, 100 liber za měsíc, už to někteří jako kvičeli, že to je dost, tady byla elektřina, jako co bych řekla, ještě levnější než v Česku, jo. Takže teďko, když vlastně mají ten gap až takhle vysoko, tak jsou jakoby dost naštvaný. Přitom na britský příjmy to pořád ještě jakoby jde, i když je to dost, ale pořád ještě to dají 250 liber. Za měsíc je jakoby gap a zbytek, když byste protopili, já nevím pro co víc, tak prostě nezaplatíte víc, takhle je to tady zatím udělané. Ale i to už ty lidi štve, už vlastně krachujou, dost podniků má problém prostě nějak přežít, hodně podniků se stěhuje do Ameriky, kde je levnější ta elektřina. Není to, nebo i jenom jako těch výrobních, myslím hlavně. Není to úplná sranda, Británie má relativně štěstí, že je založená hodně na službách, ale i to je už jakoby problematické. Takže lidé, i dokonce i lidé i míň relativně mluví o politice, víc si spíš se snaží jakoby přežít denně, hledat se nějaké prácičky navíc a podobně. A spíš jsou jakoby znechucený, naštvaný celkově politikou. No a Keir Starmer se toho chytá, takže říká, hlejte, už nebudeme tolik, trošku to všecko omezíme, jako necháme si ten směr, co máme, ale budeme patrioti, budeme se starat o věci, které máme tady doma. No a housing crisis, krize bydlení a spousta dalších věcí, zdravotnictví, to je prostě obrovský problém, který je podle mě tak rozsáhlý, že bez nějakých závažnějších reform drsných nebude možný asi s tím nic jako dělat. Jo. Takže tady buď to prostě exne postupně, nebo to bude nějak balancovat, přežívat, a nebo budou drsné reformy, které prostě taky nebudou snadné. Čili prostě budoucnost zdravotnictví britského je tak, či tak bude velmi komplikovaná a se všema věcma navazujícíma na to. Takže z různých důvodů, které samozřejmě můžeme, budete-li chtít, bude vás to zajímat, tak můžeme probrat, ale myslím, nejsem si jistá vždycky, jestli vás až takhle ty detaily zajímají. Takže tady je spousta věcí a lidé říkají, pojďme se už dívat domů, už se nechceme dívat, se už nejsme koloniální země, navíc je tady velká část migrantů nebo potomků migrantů, kteří říkají, nechceme se tam už dívat, pojďme se teda řešit tady, co bych dělat tady. Takže patriotismus tady zdá se začíná být moderní pro spoustu lidí, kteří chtějí prostě, aby se řešily ty věci takzvaně doma. Jo, ještě bych jako, to není asi tak důležité, jenom jsem chtěla říct, že ta levice, ta Workers Party, ti lidé, kteří utíkají z Labour Party, že mají pocit, že už není dostatečně levicová, tak ti nemají rádi Ukrajinu mimochodem a nemají rádi Izrael. To je jako zvláštní dokonce. Obě ty země považují za jako dost problematické a je to zajímavý mimochodem. Je to trošku ještě i jiný pohled než v Česku, proto mám trochu problém o těch věcech mluvit, protože jsou trochu komplikovanější než jakoby v Česku a ten pohled ještě trochu jiný. Ale já se o tom pokusím natočit nějaké video, abych vám to popsala nějak. Každopádně, to je ta agenda v současnosti, jak to teda vypadá. A patriotismus tady je na vzestupu a z těchto těch důvodů, že vlastně potřebují si přetáhnout ty konzervativní voliče, vy potom řeknete, no jo, ale to jsou potom jenom tím se řeší ty Angličani rodilí a tak. No, není to úplně pravda. Podívejte se, že největší patrioti se dneska, ono totiž hodně třeba potomků migrantů, kteří třeba chtějí dělat kariéru v politice, tak dnes chodí do konzervativců. Podívejte se, největší patrioti dneska, nebo tak se aspoň tváří, tak je třeba Rishi Sunak, který se už narodil tady, ale má, jeho rodiče přišli, jsou Indové, přišli takový přes Egypt a tak, ale
ale oni měli lékárnu, nepochází jako z chudých poměrů, jo, nebo Suella Braymann. Také vlastně její rodiče přišli do Británie, ale ona už se i tady narodila vysloveně, nebo prostě od malinka chodili. To jsou, většinou jsou to migranti těch bohatších, nebo střední třídy, kteří se vypracovali, měli lepší vzdělání, anebo se prostě vypracovali z toho běžného a oni vlastně nemají, to je trošku zvláštní sorta migrantů, kteří už, jejich rodiče sice byli migranti, ale oni sami už migranti nejsou. Oni vlastně neznají jinou zemi. Jo, jasně, třeba byli s rodičema na dovolených v Indii a takhle. Ale nejsou. Já vám to řeknu trošku takhle. Já jsem měla, když jsem dělala dlouho vlastně otevřená média projekt, mediální centra a podobně v Česku, tak jsem tam měla jednu vlastně velmi, velmi šikovnou studentku, potom i později v podstatě kolegyni, která byla Vietnamka, přišla, já nevím, asi ve 4 letech s maminkou, která prostě klasicky, že jo, moc ani jako do dneška neumí anglicky, česky, prostě je normálně, má krámek, tam vydělává, ale ona vlastně, ta její dcera, vystudovala vlastně v českých školách a tak. A pak, když byla velká, tak někdy v 18 jela do Vietnamu a ona říkala, že to je hrozně zvláštní. Ona doslova vlastně potom říkala, jsem jí poprosila, aby napsala nějaké série o tom, jak vidí vlastně Vietnam v podstatě očima. Sice Vietnamky, která se tam domluví vietnamsky, ale vlastně o tom nic neví a dívá se na to z evropského pohledu. Ona tenkrát prostě psala ve smyslu, že věděla, ona napsala, je to zvláštní, já jsem přišla, všichni tady něco povídali o strýčkovi což je Ho Chi Minh, komunistický vůdce. On tam vlastně, oni ho opěvují podobně jako Číňani Mao Tse Tunga, tak Ho Chi Minha tady ve Vietnamu. A ona říkala tam všichni prostě o strýčkovi Ho. Já jsem vůbec nevěděla, kdo to je, ale za to jsem věděla všechno o Přemyslovcích. Prostě stejně jako vlastně Vietnamci, kteří už jsou od malinka žili, nebo se třeba narodili ve Vietnamu, ale vystudovali české školy, v podstatě mají český kamarády, tak v podstatě vlastně nerozumí tolik tomu Vietnamu. Tak já to říkám přirovnání, aby to bylo trošku pochopitelné. Tak vlastně podobně je to tady s těmi potomky migrantů, třeba Suellou Braymann a to. Oni jsou, a ještě jsou také, oni jsou vlastně víc anglický, než možná někteří Angličani. A naopak jsou velkými patrioty. Možná i třeba to je, proč je velkým patriotem českým například Tomio Okamura, že jo, prostě, který taky má vlastně dvoje kořeny i Japonsko, vlastně má v sobě víc to Česko, i když nějak něco z toho. Já nevím, jako nevím, jak to úplně přesně popsat, hledám cesty, jo. Ale to jsou prostě čili. Proč to říkám? Takhle se k tomu dostanu. Ten Keir Starmer totiž se snaží dostat do té strany jako voliče a možná i jako politiky právě potomky migrantů, kteří mohou vlastně se cítit velmi vlastenecky. Jo? Protože to jsou lidé, kteří se opravdu obklopují anglickými kamarády nebo prostě fungují takhle. Něco jiného potom jsou totiž ještě třeba migranti, kteří jsou muslimští a ti velmi často zůstávají v těch svých muslimských komunitách. Což třeba, takže pak je hrozně důležité rozlišovat migranty, kteří zůstávají v těch svých komunitách a víceméně vytváří novou kulturu. A nebo ti, kteří se uměli infiltrovat, blbý slovo, jakoby začlenit do společnosti, a vlastně fungují normálně, mají anglický způsob života. Což mi přijde třeba, že je velmi častý právě u těch Indů a tak. Ale nechci říct, je to i u některých muslimů, jo. Že záleží na tom, jak moc jsou radikální nebo ne. Jsou to fakt ty, kteří se modlí 5krát denně, nebo ty, kteří se modlí 1-2krát denně. Jo, tak je taky rozdíl. A takže, což je jako v jakýmkoliv náboženství, že máte někoho, kdo se tam jde do kostela nebo jde do kostela na Velikonoce, na Vánoce, pak celý rok ne, nebo někdo, kdo chodí každou neděli do kostela a ještě se prostě ráno modlí večer a tak. Tak jako je to stejný, jako je u křesťanů, tak všude máte trošku, takže úplně to nechci to generalizovat. Nicméně právě co se týče teda těch migrantů, tak já bych řekla, že Keir Starmer začíná cílit hodně právě na tyhle ty migranty, nebo děti migrantů, které už jsou asimilované v té společnosti a říká jim, pojďte, budeme dělat, jako teda patriotismus je vlastně cool. Tak to je zajímavá message, že dokonce i levice začíná jakoby lákat patrioty a začíná propagovat patriotismus. To je jako zvláštní věc, to byste prostě nečekali. Jo. Navíc Keir Starmer je braný jakoby liberál poměrně dost, že jo. Dokonce já někdy mám trošku pocit, že on by klidně mohl být s Davidem Cameronem v takovém tom oranžovém křídle konzervativců. Oranžové křídlo se říká, oranžoví konzervativci
se říká konzervativcům, kteří jsou v tom spektru dlouhém, nejsou konzervativní, ale jsou liberální, už skoro by třeba mohli být členy liberálních demokratů, ale pořád u nich převažuje nějak jako víc ta pravice, nebo by se neuplatnili tam tolik, nebo nechtějí odejít z různých důvodů. Takže to jsem vám jenom chtěla říct, že se zdá, že patriotismus je minimálně tady, že začne být asi jakoby protěžován trošku, takže uvidíme. No, Unie ta nemůže. Ta Evropská unie by s patriotismem nepřežila. Když by lidi začali objevat patriotismus, tak by prostě řekli, no a na co potřebujeme tamhle nějaký šmouly v Bruselu, že prostě můžeme si udělat jednou za měsíc si třeba pravidelně všichni ministři všech zemí, vždycky třeba ministři kultury, ministři, nebo kteří mají pod sebou kulturu nebo školství, nebo to tak si pravidelně budou dávat třeba skypový volání, protože je to levnější. Konec konců i to šetří emise, ne? Protože proč pořád někde jezdit ještě do Štrasburku nebo tak? Prostě ono to vůbec nedává smysl, ta Unie, totiž, když se na to podíváte. A dokonce ani oni dělají Green Deal a pořád si jezdí do Štrasburku, všichni lítají do Bruselu. Se podívejte, do Bruselu jsou nejdražší letenky z celé Evropské unie. Jako. Jsou dražší než do Londýna, do Bruselu, jak tam pořád všichni lítají. A prý, že dělají nějakou Green Deal ty šašci v Bruselu. Neskutečný, jako. A já tady tyjo, jezdím k moři vlakem, jím mrkvičku a jdou po mně nějaký psychopati Green Dealoví, který jejich životní styl je, že se cpou masem a lítají na Bali. To mě fascinuje, jako tohle fakt. Jsou takový ty pokrytci, co ve skutečnosti nežijou mě to, ale tím způsobem života, ale chtějí se tvářit moderně, protože to je zrovna moderní. Jak řekla jedna moje známa, já jsem vegetariánka 20 let a najednou to přišlo do módy a teď se všichni tváří, že jsou vegetariáni a vegani, jo. Tak to jsou takový ty nový moderní vegani, to jsou takový jako... Vždycky se, když chcete vědět, kdo doopravdy jako chce být vegan nebo mít zdravý životní styl a podobně a skutečně od srdce, tak se vždycky podívejte, kdy s tím začal. Když s tím začal nějak před 2-3 roky nebo když s tím začala Greta, tak si řeknete, tak to je jenom póza. A když se podíváte na lidi, kteří třeba jedli makrobiotickou výživu, tak tyhle věci jako dlouho dozadu, tak to jsou většinou lidé, aspoň kteří aspoň mají dlouhodobě nějakou vizi a tu plní. A nejsou to takový ty rychlokvašky, který jenom jakoby se nahodili na nějakou moderní dobu. To je taky možná ještě docela jako dobrý, protože je to důležité proto, že tyhle ti lidé, kteří jsou takzvaně jenom moderní, tak to jsou ti nejhorší, protože těm doopravdy nejde o žádný Green Deal, o žádný klimatický změny. To jsou jenom prostě lidi s poměrně narušenou osobností, kteří si hledají nějakou identitu a v momentě, kdy Unie začne říkat, jeste maso a je to moderní a budou to říkat známé osobnosti, tak oni okamžitě začnou žrát maso. To mi věřte. Jako, jo. Takže a dělat prostě všechny, topit tam někde prostě pneumatikama. Když to bude moderní, řekne to Unie a Greta, tak oni to budou dělat, to mi věřte. To jako, jo, a když to ty skuteční, ti, kteří opravdu jim jde o to životní prostředí, nebo prostě jim dělá, prostě nepotřebují jíst tolik masa, nebo chtějí, tak ti to dělají dlouhodobě a většinou tihle lidé, tím jde skutečně o meritum věci. A s těma se vždycky nějak domluvíte, protože těm jde o tu věc, nikoli o hledání jejich nějaké identity, která vlastně neexistuje. Takže asi tak. Dokonce jsem viděla zajímavý takový v češtině teda, takový zajímavý mladý muž měl nějaký podcast nebo video kanál, kde vysvětloval poruchu, hraniční poruchu osobnosti a řekl, že si všímá, že jí velmi často mývají lidé, takový ti aktivisti, rebelie proti vyhynutí, takový ti, co běhají hystericky do těch muzeí a hážou ten kečup na ty obrazy slavných mistrů a tak, protože potřebují znevážit něco, co dělá někdo, kdo měl víc talentu než oni, protože oni žádný nemají. No a to, co mi přišlo docela zajímavé, neříkám, že to tak mají všichni, ale je to zajímavý pohled, no. Tak jo, tak se mějte hezký den, vám přeje Janina z Londýna a bylo to takové zamyšlení, no.